jednu vrásku, na čele mám víc. A v hlavě tisíc, tisíc chobotnic. Ještě se ráno někdy ohorím, občas když je zle, tak sáhnu von. Stále mám štěstí, že jsem milován, a dívky se diví, nemám paravan. Od roku 2022 je součástí letní kulturní nabídky ve Svitavách série akcí nazvaná Struny v podloubí. Vymyslel ji Lukáš Moravec, pedagog základní umělecké školy a hudebník, když chtěl spojit potenciál Svitavského náměstí, nadace Josefa Plívy a místního kulturního střediska. Na dramaturgii toho cyklu jsme se podíleli vlastně letos 4. Já, Dan Zezula, Vláďa Štenbauer a Lukáš Moravec. A vybrali jsme kapely podle toho, aby to bylo stylově různorodý, aby to bylo barevný, takže je tam něco folkovýho, něco jazzfunkovýho, něco rockovýho, tak aby se to líbilo každému. Vypadá to podle toho, jak jsme se dělali na program, že mícháte místní kapely, tedy ze Svitav nebo ze Svitavska, s mnohem známějšími někdy jmény. Ano, tak to byl koncept, že jsme si říkali, aby jsme nalákali Svitaváky a na ty zvučná jména a pak, aby jsme jim představili někoho ze Svitav nebo z okolí. Letos se v podloubí u nadace na náměstí uskuteční 6 úterních dvojkoncertů. Na prvním z nich si posluchači užili vystoupení Matěje Šefrny a Romana Dragouna, známého hlavně z kapel Progress 2, Futurum a Stromboli. My jsme vlastně už někdy ze začátku letošního roku udělali schůzi všech organizátorů, 4, a dali jsme si dokupy vlastně jména, který bychom chtěli, aby vystupovali. Mezi ty hlavní interprety tak vlastně patří pražští XX Live, kteří se představili letos už na jazzovém festivalu Jazzpot, je to taková bluesová kapela, groovová. Potom se představí Dragon, dneska, to už nikdo neuvidí, že? Potom se představí, kde se ještě představí, Michale? A vlastně tady bude podstatná část skupiny Čechomor, na to se asi budou všichni těšit nejvíc, čili Franta Černé a Jirka Holas, to bude ten poslední koncert. Ano. A pak z těch velkých kapel, nebo velkých jmén, je Zdeněk Bína z minus 123 minut. A je tam Žamboch vlastně, z kapely Žamboši, akorát se solovým projektem Wolf in the Poem. A tomu budeme předskakovat Dominik Zezula a já, tak můžu samozřejmě pozvat všechny diváky, hlavně. Pak by tam měla být Martina Trchová, která dostala Anděla za folk. A pak dneska teda vlastně bude Roman Dragoun, klávesista, zpěvák z Futura, Progresu, a před ním bude Matěj Šefrna se svou kapelou, divadelně, rockově, folkovou. Vidět a slyšet Matěje Šefrnu je vlastně dneska už spíš výjimečný zážitek. To je pravda, protože on většinou už teďka dělá jenom písničky do divadla. A já jsem ho přesvědčil, že by to asi chtělo, aby ho vidělo víc lidí, protože si myslím, že jeho muzika je moc dobrá a že se to zrovna k tomu Dragounovi, který tady dneska po něm je, moc hodí, že to jsou podobná krevní skupina, bych řekl. My vůbec jako takhle veřejně nehrajeme, vždycky je to spojení s divadlem, což je problém,
protože když vezmeš divadelní písničky bez divadla, tak oni nemají kontext. Oni prostě mají nějakou souvislost s dějem, mají souvislost s příběhem, nějak ho posouvají, ale sami o sobě prakticky jako jsou mnohdy nesrozumitelný. A já jsem na to kejvil, prostě protože mě oslovil Michal Krdlec a dlouho mě přemlouval a hlavně kvůli panu Dragounovi, protože to je pro mě ikona a tak to jsem si říkal, že prostě se musím zatnout a i když to moc nechci tady hrát, tak teda jako hraje v nohu. Že kdyby dítě jsem pomiloval a pak jeho pustil a šel klidně dál. Že kdyby dítě jsem pomiloval a pak jeho pustil a šel klidně dál. Čím tebe oslovoval a oslovuje Roman Dragoun? Ty blázne, to začalo na Gimplu někde už, Progress 2, že jo, to prostě v 80. léta a od té doby prostě jedu a ty jeho balady, to už je prostě, to už až jednou umřu, jestli někdy umřu, tak už mám jeho dvě vybraný, takže já tady musím být prostě. U něj je taková veliká souhra textu a nálad hudby. Myslím si, že to spolu hodně dobře funguje po celý ty roky, že jo? Je to, aniž bychom se někdy v životě viděli, můj učitel, jo? Já přiznám, že prostě hodně jsem ho poslouchal, hodně jsem přemýšlel o jeho muzice a možná díky jeho písničkám třeba dělám to, co teď zrovna dělám v muzice. Takže to je pro mě takový jako velký setkání na dálku vlastně, protože asi nebude mít šanci se spolu ani popovídat. Je to pro mě velká čest. Struny v Podloubí budou nyní na náměstí pokračovat každé úterý až do 22. srpna. Začínají vždy v 19 hodin a vstupné je zdarma. Souhrnný program najdete na oficiálních webech města Svitavy a střediska kulturních služeb. Stay off.